Dámy a pánové, pozor, padá liška, něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abychom přišli s nějakým dalším videem a tentokrát si řekneme nějaké moudro. V životě totiž nastane chvíle, kdy se zaseknete, ať už je to ve škole, v práci nebo třeba při vydávání videí. Ale důležitý je přijít a odseknout se.